A něco udělej ty. Máš něco. Máš popcorn, odběra like. No vysvětli to, čo to je? No, jdeš v lábe, nie? Jdeš 202, ok? Zrychujeme a psík si to užívá. Skoro ma vyjezalo. Jaj, ok. Ok. Neviem, on mi ho říkal, som zapomnel. Čo ako staku? Trojitý jazyk. Čo ty tvoješ? Nie, som bardy si ako tá webana interotlovala. Skreplenej. No nic, kuchto. Doufám, že už máš vybranou vysokou školu nebo firmu, ale do ktorý jdeš v září. Ty krávoče, tak tá chce jazykový tornádo. Tá chce jazykový tornádo, ty magore. No. Ježiš, to je videohra, pane bože. No to si budem řešit, ne? Životem. Jo, bude to s ním řešit, no. Bude. No, keď honíš, tak si zamykáš dvere. Nie, že zamykám, ja mám takú bedničku, takú bedňu mám. A do tej bedne mama dáva veci. A ja proste tú bedňu si prisuniem si ju ku dverám, aby neotvorila dvere. Ona iba otvorí dvere a tá bedňa ju zablokuje tie dvere. Takže ja sa vlastne nezamykám. Čau, Maxa. Čuráku. Tak, ako sa píče. Dobre, chlap. Čo, ty čurá! Zamemraj si. Ty pičo, oni si doma je bráni, kámo? Čo to dělá? Ja nemôžu. Do piči. Tady poschodí dole? Počkej, asi prcnu. Paráda! Cože, to jsem ani neřekl, dívej se, vole, to byl nějaký... Můj život je sladký jak bombary! Proč jsem si ten kluk s kamením čet, ty vole, jakože... Jsem, vole, jako nepobral chvilu. Ty tak odpoj hru, já to vysajem. Já to... Počkaj! Kde jsi? Žil! Správ to si, ty dement! Torško, dávaj si Torško, poď sem. Čo si urobil? Poď sem! Odpojil som sa! Ja viem, však ten rošťák svobík, nebo svobodík, nebo co to je za kokota, kde proti kluku s, kluku s kamením, že jo? Jeden ven od plat, to rámka tam. Šurli. Dneska už by to neměla být taková tragédie. A kamal, včera jsem nabil tu myš a má v Logitechu se mi ukazuje, že má pořád stejně procent, to moc nechápu. A voní strašně. Co to je? Co dělat? Co je? Co to kurva? Ano. To byl Rusák, ty píčo? To je čurák, kurva! Já ti dám za Jaramila, ty vole, tady máš E, vole. Počkej, to byl Patrik? To byl Patrik! On mě zabil! Ty píče prsi, jestli tím zabil, vole! To byl tank? Ježiš, to byl tank, vole. Aha. Do píče, mě na píču. Oh yo, dude, it's a mo- Ty jsi viděl ten film? No, já jsem to jakoby pochopil tak, že oni pozvali nějaký lidi, co měli golden ticket do té továrny. A pak se z toho týpka vyklubal nějaký prostě magor, který chtěl ty děti jakoby zabít. A pak je znásilnil, nebo se to pletu s nějakým pornem teďko? Je možný, že když teďka... Já jsem třeba ten film neviděl, že to várno na čokoládu. Já jsem tam vždy neviděl nikdy. A jeden, dva dny nepojde, bohužel. Ze spoda té myši si neodlepil tu bílou sračku. Jakou bílou sračku? Si jako myslíš, že hrajou s igelitem, ti jebe na hlavu, ne? Co myslíš, jako, že to je normálně správně, halo? No. Kledu na ryb. Počkej, co? Je možný, že klidně teďka jeden, dva dny nepojde, bohužel.
Oh shit, no. Dva dny nepůjde roleplay? Ne, tak to říká, co bym kotpec. A já se zatím nechám tyhle, to je jedno. A jako v čem jsou lepší, jako že to jako jezdí rychleji, nebo co? To poslal pak rána, ne? Kamo, no, dobrý. Co budu kurva? Svítila ideálně, no. To je tady. Píče! Co? Ne, za mě něco říkáte. Každopádně. Já hraju hororovku přes den, já mám aspoň tmu, kámo, doslova. A ne, Games, dík za 40, už něco rozjebal, úkol splněn. Myslíš, že se to rozbije? Vy jste takový čuráci. Ne, ne, ne. Myslíš, že se to rozbije? Rozbilo se. To bylo jenom chce. To jsem to jenom takhle chce poslal. Výborně, kde jsme to skončili? To je myslíš, že se to rozbije? Hej, Ramo. To mám v píči, kámo, ne, nemám čel na to prostě. Kokos! To píči! Nechybí, žádné chyby už. Teď jdeš, už nemáš sílu. Už nemáš sílu, už ani nevystrelíš. Kukaj, jak ty máš trhovy. Nahraj ti, kokos! NAHRAJ! To si ty, ty prijebany. Jaj? Čo ti je? Ty mi mohol povedať, ty jeblí! And the goalkeeper on top of his game. Dobře? Okay. Ty píčo. Kam na zároveň převídání zbraň ve VR-ku prostě. Do prdele, já jsem kokot. Já jsem omylem zmáčkl jinou klávesu, než jsem chtěl. Kama, počkej, měl na sobě tady máš granát. Kamo, já nechápu, proč je doma. Kamo, ve vyjebaných riflových kraťasích, kam to musí tak nepohodlný do píči. To kurva jako nemá jiný oblečení. To musí ležit takový hovno prostě. To je to nejhorší, co můžeš mít. To... Jako třeba kdyby jsi měl rifle, tak chápu, že máš jako dlouhý gatě, že tě třeba jako zima. Ale proč jsi třeba bral rifle kraťase? Granát? Jo. Já ho začnu kukovat a v momentě, kdy řeknu postřeh, tak ty ho máš chytnout a hodit do hajzlu, jo? Kurva, jak si chytej granát? Přes interakci. Ne. Okej, okay, jsi ready? Jsi ready? Postřeh. Ale tak dělej. Je to v píči, no. Some bad word in Slovakia. Do píči. Do píči, chodě, chodě do píči. Huh? You close? No, yeah, man. Really? Yeah, man. Next day. Should we pitch you? No, si robil piču za mňa. OK, salve jo. Tu si sa prejsť? Čo? A keď spadneš? Som zveravý. O čože jebne čet? To jak mluví more? Prečo nie? Však som v parku. Nemôžeš kamerovať. A však tak... Ty pičo, môže už prejť tú řeku vyjebanou. Dobre. Až je dobre, že prečo tam ide potom. Tak to nemôžete.
kamerovat. Co to je za píču, kurva? Prostě se otočím a natočím to, ne? Tak to je cringe, já jsem to chtěl vidět. Samozřejmě všem to je u píči, nějaká vyjebaná štětka, prostě musím lét hovna, že jo?